Já si myslím, že rozhodla třetí čtvrtina, kdy vlastně Písek nastoupil. Rychle smazal naši ztrátu, měl tam slepený 3-4 trojky a tím se vlastně dostal na pliku, pak si udělal 6bodový náskok, který si pomalu udržoval. A vždycky, když jsme se dotáhli, tak jsme se dostali 2 trojky po řadě a to bylo takový, že nás to stálo hrozně sil a už na konci to bylo takový, že jsme sice se snažili do poslední vteřiny, ale nevyšlo to. Super, díky za rozhovor. Já gratuluju domácím k důležitému vítězství. Bohužel dneska my jsme si to chtěli uzmout pro sebe, to vedení v té skupině A2. Bohužel to nevyšlo. Myslím si, že jsme jim to vesměs darovali, protože nás zastavili, nebo spíš my sami jsme se zastavili, přestali jsme hrát, co jsme chtěli prvním pasem chytře dopředu. My místo toho jsme to začali hrát driblinkem všechno, řešit všechno driblinkem pomalu, bez přihrávek a takhle my nechceme hrát, nechceme se prezentovat a určitě ne v takovém zápase proti Písku. Ještě tady. Samozřejmě do toho hrála roli, že nám odešla zase klasicky střelba, druhý poločas, do toho nemohoucnost na trestných hodech a to ve vyrovnané koncovce prostě bolí. No. Bylo tam hodně za mě sporných teda momentů, 2-3 nesportovní proti nám, technická vůči mě, teda nerozumím tomu. Ale na to se nevymlouváme, my jsme si to projeli sami, no, takže tak. S Ostravou jste hráli po třetí, v čem to bylo tentokrát jiný? A kde myslíš, že byly ty klíčové body, které udrželi to vítězství? Tak jo. Ahoj Machy, gratuluju k výhře. Chtěl bych se zeptat, s Ostravou jste hráli už po třetí. V čem tahle hra byla jiná a kde byly ty klíčové body, kde jste Ostravu přehráli? Díky. Po třetí nevím, jestli to vlastně bylo vůbec v něčem jiný. My jsme se chtěli soustředit na sebe, hrát naší hru. Nevstoupili jsme do toho utkání úplně špatně, bohužel během prvního poločasu jsme tam měli pár mentálních zkratů, pustili jsme Ostravu do trošku takového menšího trháku. Naštěstí do poločasu se nám podařilo ten manko trošku stáhnout a měli jsme tam nějaké dobré věci, o kterých jsme se mohli opřít a druhý poločas nastoupili jsme s velice dobrou energií, s obrovským nasazením a myslím si, že to dneska rozhodlo. Díky za rozhovor a hodně štěstí. Díky, čau. Čus. Ahoj Verci, gratuluju k výhře. Chtěl bych se zeptat, po další pauze zpět v srčním dresu, vlastně minule jsem nastoupil s Olomouckým, teď na Ostravou. Jak se ti hraje, jestli už jsi úplně v pohodě a jak to dneska šlo? Měl jsi hodně bodů a... Tak hodnotím hlavně, je to super, že jsme konečně zase na vítězné vlně, nebo že jsme vyhráli teda. Minulý týden jsem ještě nehrálo úplně dobře, byl jsem jenom po pár trénincích po té pauze, takže bylo takový pochopitelný. A dneska už to bylo super a je skvělý, že jsme vyhráli, konečně jsme zlomili tu šňůru a dávám to hlavně jako za vinu našemu obrannému výkonu. Týmový obranný výkon byl prostě neskutečný, bojovali jsme jeden za druhýho a pak v útoku to už přijde samo. Chtěl bys dodat ještě něco k probíhajícímu utkání v průběhu, anebo tak? No, musím říct, že když jsme prohrávali o nějakých, kolik to bylo, 14 mínus jsme byli, tak jsem si říkal, že to nemusí dobře dopadnout a že se musíme zvednout. V poločase jsme si řekli, co musíme udělat, aby se to stalo a naštěstí jsme to splnili a teď půjdeme utkání od utkání a vítězná vlna. Gratuluju ještě jednou a hodně štěstí dál. Tak jo, díky, mějte se. Děkujeme.